už máme odstartováno. Velmi ti říkají to slovo. Drobná sprška pro diváky, aby se jeli. To je pro diváky, vážení přátelé, tady pro komentátorské stanoviště se dívá. Zavři to! Tak teda to bylo chlup. A je to dole. Já se omlouvám, já už jsem byl trošku zprostý, bo to vypadalo, že to je na nás. Takže trčeme dole, 34, 464 je čas pravého pro...